Trojku má Nemo, čtyřletý je Ryzák, dostihové stáje Pegas, trenér Česmír Olehla, jezdec Michal Hrouda, hmotnost 54 kg. Čtyřku má Galios, čtyřletý je Ryzák, valach stáje Dar, trenér Ludvík Harris, žokej Adam Florian, hmotnost 55,5 kg. Pětku ponese Borůvka, čtyřletá Ryska stáje Pro Nutrition, sedle bude její trenérka, žokejka Martina Havelková, hmotnost 53 kg. Šestku má Bíšik, šestiletý hnědý valach stáje Luky, trenérka Alena Škrášková, žokej David Liška, hmotnost 59 kg. Sedmičku bude mít Galis, sedmiletý je Ryzák, valach stáje Alpej, trenér Ludvík Harris, žokej Jiří Chaloupka, hmotnost 61 kg. S osmičkou nastoupí Orsio, šestiletý hnědák stáje Hrubý, trenér Jaroslav Drlík, žokej Jiří Palík, hmotnost 57 kg. A devítku má Big Ben, čtyřletý hnědák stáje Golden Turf, trenérka Martina Havel. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl sedmý doskyk dnešního programu Cena Lino Design Handicap druhé kategorie na 1800 metrů odstartován devítka aktérů na trati. Do čela dostihu se zatím posouvá Bíšik, na bariéře je tam Prince of Havana. Bíšik nakonec s Davidem Liškou přebírá vedení, Prince of Havana na bariéře na druhé pozici a dobře odstartoval z nížku také Big Ben, který je teď ve druhém sledu společně s Prince of Havanou ve druhé stopě. Na čtvrté pozici za nimi pak následuje Penser, dále pátá Borůvka, šestý Nemo, na sedmé pozici je to Orsio, osmý následuje Galios a pole uzavírá Galis. Aktéři jsou 1200 metrů před cílem, to znamená, že se blíží na konec protilehlé roviny, urazili první šestistovku, tedy třetinu dostihu. Na špici je to stále reprezentant stáje Luky Bíšik, na druhé pozici kilometr před cílem je to dvojice koní, na bariéře reprezentant stáje Andreas Lichtenberg a sáskový favorit dostihu Prince of Havana. Ve druhé stopě vedle něj Big Ben ze stáje Golden Turf. Na čtvrté příčce následuje Penser, pátá je Borůvka, šestý Nemo, sedmý je tam potom teď, zdá se, poslední pozici opouštějící Galis a za ním pak jeho polobratr Galios na vnitřní stopě vytočil vzadu do cílové roviny spolu s Orsiem. Teď se to ale hodně vyrovnává, kdyby členné pole se dostáhlo po většině šíře. Dráhy 400 metrů do cíle od vnitřku jsou vpředu Nemo, Orsio, Prince of Havana, Big Ben, Borůvka a Galis. Posledních 250 metrů do cíle Prince of Havana jako favorit rozkyvuje teď vepředu, ale Galis přichází z vnitřku s drtivou koncovkou. Za ním se vyváží Borůvka a snaží se tam i Big Ben. Nicméně Prince of Havana se nedá. Bude to Prince of Havana nebo Galis? Prince of Havana. První Galis, druhý, třetí potom Big Ben, čtvrtý buď na bariéře Nemo, anebo blíže k tribuně Borůvka. Spíše bych to viděl na Nema. Každopádně viděli jsme sedmý doskyk dnešního dne cenu Lino Design a druhé kariérní vítězství pro sáskového favorita, kterým byl v tomto rozdílu kůň číslo 1 Prince of Havana. Dnes po druhé vítězí trenér Václav Luka a žokej Petr Foret. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech, cíli sedmého dostihu, první místo číslo 1 Prince of Havana, druhé místo číslo 7 Galis,
třetí místo číslo 9 Big Ben, čtvrté místo číslo 5 Borůvka, páté místo číslo 3 Nemo.